Jednou z povinností města je i péče o obecní zeleň. Vlastními silami a na potřebné profesionální úrovni nemůže město tuto péči zajistit a proto si za tímto účelem tradičně pronajímá služby odborné firmy. Více již záznam z podpisu smlouvy s vybranou firmou. Je to docela výjimečná smlouva, a to z toho důvodu, že radikálně měníme toho, kdo se o naši zeleň bude starat. Výběrové řízení vyhrála firma z Prahy, jmenuje se TV Facilit Group AS, takže sami jsme zvědaví, zda se nám výběr povedl. Je to firma pražská se sídlem v Praze, zabývající se de facto komplexním facility managementem s tím, že zhruba 80 až 90% obratu naší společnosti tvoří zakládání a údržba zeleně. V podstatě tuto realizujeme jak pro soukromé a komerční subjekty, tak pro města, městské části, obce. A takovým tím důvodem, proč jsme tady, proč jsme se ucházeli o zakázku v Chrastavě, je zejména to, že v posledních 4 letech jsme realizovali údržbu zeleně na území města Česká Lípa. V podstatě v tuto chvíli máme volné kapacity strojní, technické i personální právě v České Lípě, takže část těch našich pracovníků bychom rádi přesunuli sem. A v podstatě tím, že zakázka v Chrastavě je výrazně menší co do rozsahu než v České Lípě, tak dostanete určitě do Chrastavy to nejlepší. Předpokládám, že údržba zeleně bude prováděna v souladu se smlouvou, ale mohl byste nám přesto ve zkratce říci, co jaksi obsahem údržby jako takové? Tak obsahem smluvní údržby jsou seče travnatých ploch a řezy živých plotů a keřů na území města. S tím, že samozřejmě v případě potřeby a zájmu jsme připraveni realizovat veškeré další zahradnické práce, sadové úpravy, tak jak v podstatě ta potřeba vznikne. Máme odborníky, máme arboristy, máme dendrology, realizovali jsme v historii velké množství sadových úprav, takže naše představa je taková, v podstatě město, jakmile se s ním dokonale seznámíme, tak upozorňovat na místa, kde by třeba i výhledově do budoucna, i třeba po ukončení naší činnosti, zde bylo vhodné třeba realizovat nějaké projekty, anebo naopak upozorňovat na třeba stav stávající zeleně a tak dále. Na uvedený záměr bylo vypsáno výběrové řízení s tím, že se nám přihlásilo 7 firem, což nás příjemně překvapilo a vítězem se stala právě firma TV Facilities Group, která dneska podepsala smlouvu. Smlouva byla uzavřena na 2 roky s tím, že zahájeně od května 2016, s tím, že v případě, že by bylo potřeba, firma zahájí už dříve.